Start proběhl v pořádku, až na jednu holčičku, která nevěděla, k čemu se má připojit. A je menší problém na pravém proudu, trochu jí to tam posmíkalo, ale zvládla to skvěle. Teďka už jenom na tří kára je to dole. Pravý proud máme se stříknutý levý taky, podíváme se na výsledný čas letních lesních Albrechtic. Já bych 32, 26 je dosažený výsledný čas.